Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystupuje náš milý host Monika Piloni. Vedle mě sedí Martin. Martine, pěkný večer. Pěkný večer, vážení posluchači, vážení přátelé. A my zavoláme Moniku, aby nám řekla, co je nového v Itálii, co se děje, jaké jsou tam problémy aktuálně, které je potřeba řešit. A vzhledem k tomu, že tam je stále zhoršující se situace i s covidem, tak v tomto kontextu. Takže voláme Moniku. Moniko, slyšíš nás? Tak, Monika by nás měla slyšet. Výborně. Ano, tak my tě zdravíme. Zdravím také. Vítáme tě tady u dnešní dvouhodinovky, která je v Prime Timeu. Tak je to taková, sice dneska trošku, je to jinak. A to je to také z toho důvodu, že stále Vladimír Kapal je nemocný, takže jsme se rozhodli, že využijeme tohoto času a že si Moniku užijeme v pátek od 19 do 21. V druhé polovině pořadu bude samozřejmě interakce, tak to je pro všechny, kteří si chcete s Monikou popovídat, máte na ní nějaké otázky. A teď už se budeme věnovat tématu, který jsem naznačila, sice Itálie, Moniko, se zhoršujícím se stavem COVID-19, jsou tam 4 červené zóny. A jak zvládá Itálie, nebo co k tomu můžeš říci, o migraci, která každý den stále přibývá, jsou tam každodenní přílivy nových migrantů, kdyby si byla tak hodná a řekla nám, jak to vidíš, co je nového a co k tomu dodat právě i ze vztahu k tomu, co se děje ve světě, k terorismu, jak ve Francii, v Rakousku a konec konců i k tomu, co se děje tady u nás, když vzpomeneme na zničení, zapálení kostela svatého Michala na Petříně. Takže Moniko, máš slovo. Děkuji. Ano, tak se situace, co se týče teda té nelegální migrace, je, bych řekla, spíš drastická. Už se nebojím použít ty silnější slova, protože opravdu konkrétně, když se podívám jenom na tento měsíc, jsme 6. v pátek 6. a teď si vemte, že od 1. listopadu přijelo přes moře 559 nelegálních migrantů, 2. to bylo 585, 3. to bylo 921, 4. to bylo 299, 5. to bylo 287, dneska ráno, teda je 98, ale to číslo bude druhý den vyšší, takže, protože se to vždycky počítá k 8 hodině raní. Je to opravdu neskutečné, protože zase opakuji, opět máme tady nouzový stav, vidíte všichni, že situace není úplně ideální a přeze všechno to, co se děje, tedy po tom nárůstu novým, vlastně po tom létě, kdy to bylo relativně v pořádku, kdy to vypadalo, jako že už teda to zůstane na nižších číslech, i když samozřejmě nějakou tuto druhou vlnu očekávali všichni, bylo to teda nějakým způsobem už se s tím počítalo, nicméně, že to teda vyvrcholí zase do těchto těch čísel, to opravdu není žádná sranda. Takže vemte si to, že se neudělalo lauter nic, vůbec nic pro to, aby se zastavila nelegální migrace, aby se nějakým způsobem řešila situace, která je opravdu drastická, protože opět, jak už si Soňo dobře řekla, v Itálii jsou zóny podle barev. Jsou tam červené zóny, které mají největší restrikce, pak oranžové, které teda restrikce mají také a teda ty nejšťastnější jsou teda ty žluté, které samozřejmě pokračují v těch restrikcích, které byly, ve kterých žijeme vlastně prakticky od května. Jasně, tak jasně. Tato nelegální migrace pokračující pro tu žádný, jak bych řekla, covid semafor neplatí,
Sicílie je vlastně ve velkých restrikcích, takže tam prostě jsou lidi vlastně zavřený, když se to tak vezme doma, nesmějí se, samozřejmě nikdo se nesmí pohybovat mezi různými kraji. Ty v těch červených zónách musí dokonce zůstávat přímo ve svých obcích a městech, takže a každý den vidíte, že prakticky jsou otevřeny přístavy, otevřeny hranice tím pádem a přijíždí nelegální migranti, kdo sedí na těch lodičkách, na těch lodích, to si opravdu dovedete představit. Je to stále stejná sorta falešných rádoby žadatelů o azyl, který neutíkají z žádné války, a to opravdu s tím, že to nemusí končit jenom tím, že budou vysávat sociální systém, jak už jsou zvyklí, ale samozřejmě může to dopadnout mnohem, mnohem hůř, tak jak jsme viděli v minulých dnech to, co se dělo ve světě, v Evropě, kdy teda byla prolita i krev nevinných lidí. A nestalo by se to poprvé, už se to stalo několikrát, kdy bylo dopátráno, že vlastně ti útočníci, ti teroristé právě se dostali do Evropy přes Itálii. Ano, přesně tak. Všichni si asi nejlépe vzpomenou na Amriho, který teda prolil krev nevinných lidí v Berlíně před Vánoci, před několika lety. Na to nikdo nikdy nezapomene, protože tyto teroristické činy nejsou součástí naší kultury, nejsme na to zvyklí a nesmíme si na to samozřejmě zvykat. Musí to být věc, kterou budeme odsuzovat stále velmi hlasitým způsobem a dělat vše proto, aby se zastavila nelegální migrace, aby se pokud možno i stala nelegální islamská ideologie, která vlastně je příčinou těchto činů, protože, jak všichni vidíte, teroristé jsou muslimové, to je fakt. Ano. A stojí zatím vlastně ta jejich nenávistná ideologie jako taková, která opravdu s námi nemá nic společného. Ano, jedná se také o takzvaný politický islám, který se snaží dobít Evropu a o kterém mluvil i Emmanuel Macron, protože i on je v hledáčku teroristických útočníků. A věřte, že ten fanatismus je něco šíleného. Já jsem se dívala na přímý přenos, právě ve kterém Macron vystupoval, a velice zajímavé byly komentáře i z muslimů, kteří tam psali, a to nebylo nic přátelského, to byla nenávist tak šílená, zarážející, a dokonce tam nabízeli $1 000 000 za hlavu Emmanuela Macrona, takže není to žádná legrace, a v soustažnosti právě s Amrim musíme si uvědomit, že se blíží Vánoce a že opět, byť teď budou vánoční trhy zřejmě omezené vzhledem ke covidu, tak i tyto křesťanské naše svátky budou určitě nějak zneužity teroristy, už i když nebudou třeba slaveny v takovém formě, někde dokonce zakazují vůbec, aby se lidé scházeli na Vánoce, ale přesto se obávám, že si teroristé rozhodně najdou vždycky nějaký důvod, aby vypálili nějaké kostely, zdevastovali je, tak jako se to děje a jak se říkala právě ve vztahu k těm útokům teroristických band v současné době.
Předávám ti slovo, Moniko. Ano, vypadá to přímo, jakoby mezi tou mladou generací, skoro už bych řekla třetí generací, vypadá to jako kdyby oni to mluvím teda teď o muslimských emigrantech, který teda jakoby žijí už vlastně po delší dobu i na územích různých států evropských. Takže tam to vypadá skoro jako kdyby oslavovali kolikrát, když si člověk projde internet, tak tam je vidět právě spousta těch různých příspěvků, který se dají snadno přečíst, že jo, protože většinou si píšou francouzsky, už to není jenom tím rozsypaným čajem, jak já teda nazývám arabské písmo, bez toho, abych teda nějakým způsobem to chtěla hanit, ale... Ale velmi vtipné. Je to spíš jako vtip. No a tak je vidět, že prostě oni oslavují tyto skutky, jakoby hrdinské činy, a to je velice, velice nebezpečné, protože opravdu dnes, speciálně v tomto období, kdy jsou mladí nuceni být více doma a vlastně být v kontaktu skoro exkluzivně přes ty počítače, přes internet, tak to může mít opravdu devastující účinky na jejich myšlení a smýšlení, kde teda mohou opravdu nastat scénáře, o kterých by se nám teda ani třeba nezdálo. Mm-hmm. Takže to vidím opravdu jako nebezpečné. Ano, určitě. Ta manipulace přes internet, přes ty sociální sítě je obrovská a těžko se dá rozeznat skutečný úmysl, zvláště u mladých lidí, kteří jsou důvěřiví, kteří chtějí být správní, takže oni jsou náchylní k tomu zneužití, které se děje právě přes, jak jsem říkala, sociální sítě. No samozřejmě u muslimů je to ještě o to jasnější, že oni všechno používají takové. A když si teda jim někdo řekne, hele, ale měl by se teda věnovat těm kořenům toho islámu, toho, co dělal prorok Mohamed, tak oni na to slyší samozřejmě. Ano, to jsou ti noví Evropané, kteří jsou vykořeněni ze svých zemí a v podstatě byť se narodili v Evropě, tak oni vlastně se cítí být více stále součástí těch zemí, odkud pocházejí jejich předkové, a tady jenom využívají sociálních vymožeností. Ano, to je pravda. To je pravda, bohužel je to tak. I ty, jak jsem už řekla, falešní, nelegální migranti, falešní žadatelé o azyl, který přijíždí, a to jsem viděla fotografie, viděla jsem právě různá videa, dokonce již přijíždí a mají věci v igelitový tašce z italských supermarketů, jo. No jako opravdu už tomu snad nemůže nikdo věřit, co se děje, jak se děje, protože co si budeme povídat, to je všechno organizovaný, někdo je vyloží tamhle někde na hranici italských vod, nebo dokonce i za hranicí, a oni to prostě dojedou. To není pravda, že by všichni vyráželi vyloženě jenom na člunu, i když samozřejmě možné to je, vyloženě od afrických břehů, jo, tam je to zorganizovaný mnohem víc, tam jsou mateřské lodě rybářské, jakoby, které je potom jakoby vyloží mnohem, mnohem blíž teda k té Lampeduze. Takže opravdu je to velice nebezpečné, a jako když jsem viděla to video tento nebo minulý týden, tak jak tam teda ještě měl ty svoje nějaké věci, samozřejmě nechyběly mobilní telefony, že ty měli jako u sebe všichni, a baťůšky, že jo, jako kdyby jeli tamhle někam na výlet, byli naprosto úplně, jako bylo vidět, že nejsou vůbec nějak zmoženi nějakou cestou, nebo spocený, nebo jo, opravdu na tom videu
té loďky vyskočili, jako prostě kdyby si tamhle projeli, byli na parníku a jeli na slapy a zpátky. Jo. Asi tak, ano. Takže opravdu to je neskutečný. A kdy bude člověk takhle oblečen a takhle nevybaven, když bude vědět, že o něj někde je postaráno, někam má jít, že je to vlastně všechno zorganizované? No, přesně tak. A když si potom podíváte na člun, kde je teda, kterým oni přijedou a kde teda vidíte namontovaný motor, který má 8 koní, prostě no tak jako si říkáte, co by to tady, jako kdo chce vykládat nebo věšet bulíky na nos, jo. A to akorát nevidí ministerstvo vnitra nynější a nechtějí to vidět, nebo to vědí samozřejmě, ale dělají, že to nevidějí všichni ti, kteří na tom biznesu ty nelegální migrace vydělávají velký peníze. Profitují. Moniko, ty hranice se dají bránit, samozřejmě. Šlo to v minulosti, šlo by to i teď, ale muselo tam být to chtění. Když se podíváme na Řecko, tak Řecko se dokáže migraci ubránit, aspoň v té formě, že Erdogan tam naváží nové nachažené migranty a řecká armáda si s nima poradila. Já vím, že těch migrantů na ostrovech je hodně, ale přece jenom situace se změnila a to Řecko se k tomu staví jinak a vidí, že je to de facto útok ze strany Erdogana, odkud nemohou čekat nic dobrého. Itálie se staví tak, že zřejmě jí to nevadí a přijímá stále. A teď bych zmínila právě ten paradox, že pokud by někdo chtěl tomuhle šílenství bránit, tak bude potrestán. Kdy bude mít Matteo Salvini další soud, Moniko? Měl by ho mít, co se týče té další lodě, té španělské Open Arms, tak ten by měl začít, pokud to samozřejmě v uvozovkách říkám, COVID dovolí, jako italská vláda je schopná na ten den ten COVID zrušit, jenom aby mohli Salviniho soudit. A mělo by to být 12. prosince. Měla by to být zase sobota. Já, protože my už jsme se o tom jednou bavili, ale já tam neustále na Facebooku vidím články, jako že Salvini je osvobozen, vyhrál soud, tak jenom kdyby si teda to mohla uvést na pravou míru, jak to vypadá s Mattem Salvinim, aby lidé, kteří nevědí, jakém stavu je teďka ta přesoudní, kdyby si to teda vysvětlila. My už jsme se o tom bavili, ale buď tak hodná ještě jednou. Ano, samozřejmě je to potřeba vysvětlovat, protože ne všichni samozřejmě můžou být v ten moment u přijímačů, anebo si to zrovna třeba někde přečíst. Těch informací je tolik, že to okamžitě se sune a ta informace uteče během chvilky. Takže Matteo Salvini vlastně měl soud, co se týče teda lodě Gregoretti, tak ten měl 3. října v Katánii, kde teda byl slyšen, kde teda byl zorganizovaný dokonce po 3 dny různý meetingy teda ze strany Ligy a jejich teda koaličních partnerů a kde teda bylo velice mnoho lidí, kteří přijeli Matteo Salviniho podpořit. Dokonce opravdu se ani nečekalo, že se tam v této době dostane tolik lidí, ale bylo to, co mě teda vyprávěli moji kolegové, kteří tam byli osobně, bylo to pěkné, i ta nálada byla tam vidět a cítit velká podpora opravdu Mattea Salviniho. Byl slyšen a vlastně prokurátor navrhoval, že teda, aby vlastně tento případ se smetl prostě s tím, že jako případ neexistuje. V Itálii se tomu říká, že se ten případ archivuje, ale znamená to, že prostě opravdu ten případ už nebude existovat. Se odloží, jo, konec. Ano. S tím, že ale přímo už s tím udáním, jakože že prostě nebyla nabita podstata, že ten případ opravdu neexistuje jako takovej. No a
Soudce se ale rozhodl, že bude chtít ještě vyslýchat vlastně členy bývalé vlády. Takže jsou tady dva další termíny. Jeden je 20.11. a druhý termín je 4.12. A měli by být teda slyšeni Di Maio, Conte, Toninelli, to je bývalý ministr dopravy. Pak by měla být slyšena bývalá ministryně obrany Trenta. A měla by být slyšena ještě vlastně nynější ministryně vnitra Lamorgese. Takže opravdu uvidíme, jestli teda budou slyšeni v těchto datumech, jestli to vyjde. Každopádně jsme velice zvědaví, co tam budou vykládat, protože vlastně advokátka Matteo Salviniho má v ruce důkazy, že ti lidé byli vlastně, jak bych to řekla, že věděli o tom, co se děje, takže tím pádem byli komplicové, byli součástí té vlády, koaliční vlády s těma hvězdičkama a takže cokoliv vlastně by řekli proti, tak automaticky by to mělo být i proti ním, takže jsme zvědaví opravdu, co tam budou vykládat. Mm-hmm. Takže tento... Ano, chtěla jsem něco... Já jsem jenom chtěla říct, že to byly de facto koaliční partneři, kteří se zúčastňovali hlasování o tom, jak se rozhodne v určitých věcech, takže vlastně spoluautoři asi tak. Ano, každopádně to byli spoluautoři a o tom, jaké bylo vydané rozhodnutí, věděli. Takže tam je to takto. Takže jenom bych řekla teda, co se týká případu Grigoretti týče, že teda ten případ ještě uzavřený není. A dostali jsme teda nový datum, co se týče teda Open Arms, španělské neziskovky, a ten soud se bude konat v Palermu 12.12. Takže to je vlastně zatím poslední neziskovka nebo loď, nebo ještě lépe řeknu soud, kde je Matteo Salvini souzený za únos, jo, tím, že teda vlastně i hned nenechal ty nelegální migranty, které přijeli nelegálním způsobem do, ať už teda v případě Grigoretti do maltských vod, kde je Matteo Salvini vojenskou lodí Grigoretti dokonce zachránil, když teda Malta vyslala zprávu, že nejsou schopni tam přijet, dojet a zachránit, jelikož ten jejich člun opravdu už nabíral vodu. Takže za to je Matteo Salvini souzen, že se vydal rozkaz a vojenská loď Grigoretti, italská vojenská loď Grigoretti jela zachránit tu hromadu nelegálních migrantů, aby se neutopili. Takže opravdu v tomhle případě nikdo nemůže říct, že by lega byly nějaký vrazy a nebo nějaký, já nevím, rasisti, já nevím, co dál, co ještě dalšího si ty pravdoláskaři a opozice vlastně, nebo naše opozice vymýšlí. No a co se týče té Open Arms, tak to je neziskovka španělská, která prostě chce furt vozit exkluzivně migranty do Itálie, protože ví, že kdyby je vezla do Španělska, tak jim tu loď prakticky vezmou a dostali by obrovskou pokutu. Mm-hmm. Já ti děkuju moc krát, že jsi řekla, jaká je realita pro všechny ty, kteří se bohužel domnívali, že už ten soud, a nevím, jestli jeden, nebo jak to mysleli, ale že Salvini vyhrál, zatím ještě nevyhrál, ale jsme přesvědčeni, že to dopadne dobře, protože je to
spolitizované a je to naprosto nesmyslné. A tak jako ti schopní právníci, skutečně si myslím, že dokáží ukázat na to, že za tímhle stojí vlastně celá koalice, nikoli jenom Salvini. A díky Salvinimu, díky Salvini tomu, že byl takhle důsledný a že chránil obyvatele Itálie před tím, aby byly zavalovány to těmi šílenými tsunami migrantů. Vzpomeňme na roky před tím, než Salvini byl ve vládě. Bylo to něco hrozného a po jeho nástupu a po té, co byl ministrem vnitra, se skutečně ta situace rapidně se zlepšila. Takže my tohle všechno víme a věříme, že spravedlnost, já vím, že má zavázané oči, ale že zvítězí. Ano, právě zde je to o tom, co jsi již řekla na začátku, že když se chce, tak to jde. Prostě tady ta vláda, italská vláda, která je tam teď, nechce. Mm-hmm. Jo? Tam je tenhle ten rozdíl, protože samozřejmě oni si potřebují vytvořit nové voliče, protože ty stávající, že jo, ubývají a pak jsou na tom samozřejmě obrovské peníze a další různé věci, které si dokážeme představit. Takže vyhovět někomu v Evropské unii a tak dále. No, Matteo Salvini řekl včera ve svém projevu, který dělá často na Facebooku, přímým jakoby live, tak tam řekl, co se týče této vlády, že v tom smyslu, že tato vláda je tak neschopná, že místo, aby sjednocovala, tak rozděluje. Místo, aby řešila tak věci, které se musí řešit, situace a problémy, tak je odkládá. A místo, aby plánovala, programovala, tak improvizuje. Mm-hmm. No a nejhorší na tom je, že právě ještě zavírá, dá se říct, lidi Italy opět do těch vězení toho covidového semaforu. Nejhorší je, jak jsme řekli, červený, pak je oranžový a v nejlepším případě se dostanete na tu žlutou barvu. Ale na základě čeho? Na základě starých dat před 2 týdny, takže i když jako samozřejmě ne, tím nechci říct, že by se něco jakoby úplně obrátilo maximálně, ale je to jenom o tom, že nejsou schopní se i hned rozhodnout a řešit něco jakoby i logicky, řekneme. Ano, jo? Ano. Protože si vemte, že třeba oni dali do té červené zóny Kalábrii, která má třeba momentálně na jipkách obsazenost pouze 6%. Takže tam jako ta červená zóna opravdu není adekvátní barva. Jako nám se zdálo, jsme tady o tom mluvili, že jo, protože vlastně hlavně Lombardie, tam ten problém byl vždycky větší, teda Piemonte, no tak tam ty problém taky narůstá. Potom tady máte tu Sicílii, že jo, a Kalábry a Půlie, že jo, tam má taky ten střední stupeň, teda, kdy už teda lidi budou muset chodit vlastně s těma vypsanýma, když budete ven, tak musíte mít vypsaný formulář, jméno, příjmení, bydliště, odkud jdete, v kolik hodin, kam jdete, že jo, a tak dále. Takže opravdu je to je to takhle, Bodyko, že de facto se jedná o regionální lockdowny, kdy celý ten region je uzavřen. A tak jako se tady u nás mluví o lockdownu, tak de facto tohle to jsou
zóny, regiony, kde opravdu tenhle stav teda existuje, aby se lidé dokázali představit, jak to teda je, ano. že nelze se někde chodit a tak je to teda přísně všechno hlídané. Je zajímavé, že vlastně ta Lombardie a severní část nebo severozápad Itálie, že takhle je více ohrožen, tak jak byl vlastně na jaře, tak i teďka se to takhle v těch regionech projevuje větším množstvím výskytu koronaviru, ale ano, je to velmi nepříjemné. Já jsem se dívala na poslední čísla, ty je budeš mít určitě taky, ty poslední, kdy teda se ten denní nárůst pozitivně testovaných, říkáme testovaných, protože to vůbec neznamená, že jsou nemocní. Tam jsou prostě lidé, kteří ani nevědí, že koronavirus mají a přejdou to naprosto bez problémů, tak těch lidí je 38 tisíc. Ano, to je pravda. Těch lidí je 38 tisíc, ale opravdu, jako když si to vezmete, tak jsou tam právě ti lidé, který si ani neuvědomí, že jim něco je, anebo to mají opravdu velmi lehce. No potom samozřejmě stávají se takový zvláštní případy, kdy teda jsou prostě takový ta náhlá úmrtí a u těch zdravých lidí, který vypadají zdravě, ale jako zdraví nejsou, a to jsou právě ty lidi, kteří mají potom problémy třeba s cévama a tyhle ty různý přidružené patologie, kdy teda potom se jim spíše teda udělá nějaká ta sraženina. Mm-hmm. No, tak to. Oni neustále přicházejí, jsou to také rozporuplné názory a zjištění, co všechno provází COVID, a je to někdy až docela úsměvné, protože vlastně cokoliv vás někde píchne, tak to už může být prostě způsobené COVIDem, takže je to někdy fakt přehnaný já to vidím, že každá chřipka, tak jako COVID, je také viróza, de facto chřipkové onemocnění, tak se vždycky populací šířilo. Dříve to bylo, no tak v kolektivech, že jo, nebo u lékaře, kam se chodilo hromadně, všichni tam prskali, tak většinou si to zase odnesli, předali někomu, takže ta situace je taková, že tím podzimem tak jako přibývalo chřipkového onemocnění, tak vlastně se zvyšuje ten výskyt covidu, protože když to tak vemeš, tak chřipkové onemocnění de facto jako ta klasická chřipka, jak jsme byli na ní zvyklí, jak vždycky říkali, jaká je epidemie a že je nemocných 100 tisíc lidí a takovýhle, tak to zmizelo. Jasně, no. A další věc je ta, že spousta lidí také umírá z toho důvodu, že měli jít na různé výkony operační, a to všechno je posouváno. Takže lidé trpí neskutečnými bolestmi kloubů, když měli podstoupit endoprotézy, všechno se posouvá. A já si myslím, že to rozhodně jako zdraví populaci nepřinese. Naopak. Ano, to jsem zrovna chtěla právě dodat, to si mě přesně úplně vzala myšlenky, když jsem chtěla říct, že samozřejmě bohužel jako nejde brát na lehkou váhu to, co se děje, absolutně, protože bohužel ty lidi, kteří to nesou špatně, existujou. Ale jde o to, že právě ty velmi velké problémy a to velmi velké nebezpečí právě hrozí těm, který jsou nemocní jinak, a to neznamená, že méně vážně lidé, kteří potřebovali jít na operace, které už třeba už další dobu i na ní čekali, a stále se to přesouvá, ne jenom jednou, přesně tak, jak jsi řekla. A hlavně problém je v tom, že
chybí dneska prevence, takže opravdu lidi radši s různým loupáním, dloubáním a to spíš zůstanou doma, než aby se vůbec přiblížili k doktorovi. Ano. A není to vždycky samozřejmě dobře, protože se tím nepodchytí něco, co by se podchytit dalo. Takže opravdu jako je to situace velmi, velmi delikátní, jak bych řekla, citlivá, protože to samotně jakoby vyprovokovalo nebo vyrobilo více nebezpečných směrů vůbec jako takových. A nejenom teda, co se týče prevence odložených operací, anebo třeba těch plánovaných kontrol u lidí, kteří mají chronická neonemocnění, ale už je tady i ta mentální hygiena, jak bych to řekla, lidi to těžce nesou, nezvládají to, mnozí to nezvládají a právě ta společnost se dělí, že jo, a není to vůbec jednoduché, protože samozřejmě to postihuje i ekonomiku a další sféry. Mm-hmm. Opravdu to není to vůbec jednoduché, ale samozřejmě nedá se absolutně říct, jako že by nic neexistovalo nebo tak, prostě lidi by měli být opatrní, protože opravdu jako je to na místě. Mm-hmm. To odsouvání těch operací ještě bych zmínila v podstatě úplně stejné tady jako v Itálii. A teď mám na mysli případ, konkrétně jeden případ, kdy velice mladá žena byla objednaná na ozařování, protože se jí znovu objevila rakovina a bylo to naplánované a bylo potřeba tento zákrok udělat. A protože to ozařování nemohlo proběhnout v regionu, kde ona bydlí, musela jet, myslím, že dokonce někde do Lombardie, tak s tím měla velké problémy a když konečně dorazila teda do toho centra protonového, tak jí bylo řečeno, že to nejde, že jí musí odložit. Jenom díky své výřečnosti a tomu, že ten kraj, z kterého ona přijela, tak platí to protonové ošetření druhému kraji a vlastně tam už byly ty peníze vyčleněné, tak díky tomu se jí povedlo, že jí teda, to bylo asi 25 ozáření protonovou bombou, takže nakonec to dopadlo dobře, ale ona by třeba už tady, nebo by byla opravdu na tom tak špatně, že v tom svém věku je jí 45 let, takže by už tady moc dlouho mezi živými nebyla. A to je krutá daň za tady to šílenství, které vlády vytvářejí, a jak je to tady nastavené. A doplácejí na to mnozí lidé, o kterých se nemluví. Místo toho se lidé mezi sebou dohadují, jestli nosit roušky, nenosit roušky, nosit roušky, nenosit roušky. Tady je důležité tímto směrem se podívat, aby to neodnášeli nevinní. Jenom to, že panstvo si tady na něco hraje. Já neříkám, že ten koronavirus neexistuje, existuje, ale je to všechno velmi, jak bych to řekla, navyšovaný a hlavně je to zneužitelný, velmi zneužitelný. A do budoucna se s tím zneužitím počítá. Teďka bych docela ještě rychle se dotkla voleb v Americe, protože s tím také zřejmě to bude souviset další vývoj, kdy Donald Trump řekl, že zatočí s koronavirem a rád by ukončil nějakým způsobem, protože léky proti koronaviru existují, jenom se nehodí, protože se čeká na vakcíny, na kterých se bude profitovat a které opět se mohou využít k tomu obávanému čipování, o kterém my mluvíme, protože všechno je zneužitelné a žijeme ve světě, kdy
rozhodně ten svět není nasměrovaný pro lidi. To jako tady je to všechno o biznisu a ta společnost je, tak jak se teď o tom bavíme, přímo nelidská. Já bych jenom zmínil, jestli můžu, že samozřejmě prvotně je tam největší problém u těch vakcín, že tam jsou nežádoucí účinky těch vakcín, to znamená nějaké celoživotní poškození, případně, že vlastně ta vakcína ani na ten koronavirus, který se neustále mění, nemusí fungovat. Takže to čipování je další věc, kterou samozřejmě oni můžou do budoucnosti plánovat. Nicméně prvoplánově jsou tady ty dva problémy u tohohle. No, Martine, bohužel, jako je to prvoplánově o tom, jak zbohatnout, jak ty to bohatí určitě by měli ještě být bohatější a hlavně, jak ještě víc udupat lidi. A teď bych se vrátila zpátky do Itálie. Matteo Salvini mluvil o tom, že vláda neřeší problémy, ale že de facto hrne před sebou. Hrne je před sebou, neřeší. A proč to dělá? Protože vláda, která je v současné době v Itálii u moci, nemá žádnou vizi do budoucna. To je ten největší rozdíl mezi Matteem Salvinim a současnou vládou. Matteo Salvini měl vizi budoucnosti pro Itálii, kdežto současná vláda ta jenom tlačí problémy a spoléhá se na to, že někdy někdo za ní někde v Německu nebo nový světový řád a tak dále vyřeší tuhle situaci. Oni prostě to nechají klidně padnout, protože jsou to nezodpovědní jedinci. Matteo Salvini. A neschopní. Jak jsme se o tom bavili, nekompetentní. Nemají tam vůbec co dělat, sedí tam jenom, jsou to jenom šaškové, který dělají všechno, co jim nadiktujou z Německa. Merklová ví, teď víme, jakým způsobem komunikovala s Contem ještě, když byla koalice s Legou, jak už připravovali ten podraz na Legu, na Matteo Salviniho. To všechno bylo připravené. Ale to byl jediný cíl. Další cíl je udržet se u moci, ale ta viza budoucnosti pro Itálii, tak tam absentuje. Absolutně, žádná vize. Jedinou věc, kterou oni dokázali udělat, je to, že zakázali přesuny lidí mezi krajema, ale přesuny z Afriky do Itálie, to je v pořádku. Jo, takže opravdu je to přesně tak, jak jsi to řekla. Moniko, a jak to vypadá s těmi karanténními loděmi, které ještě fungují? A já vím, že jsme se bavili, že jsou silně přeplněné, že tam vlastně ti žadatelé jsou nějakou dobu v karanténě a pak jsou přesouváni na pevninu s tím, že jsou v nějakých centrech, ale v podstatě je nikdo neuhlídá, protože jsou neuhlídatelní. Prostě ty nemají žádnou disciplínu, nic, že? Naprosto správně. Vůbec nejsou uhlídatelní, oni nechtějí ani akceptovat. Oni se chovají už při tom, jak vylezají z těch lodiček. Já, když jsem sledovala opravdu ty videa, kterými posílají i lidi, kteří tam bydlejí a který náhodou jako teda třeba někdo i tam pracuje poblíž, takže dokážou dělat nějaký ty videa, takže jako tam třeba co jsem viděla, a to šlo v televizi vyloženě, jo, italský televizi, kdy teda prostě přijede hromádka, větší hromádka nelegálních migrantů, tak tam prostě lelkují teda na tom molu, jo, protože jich je hodně najednou, takže nějaký to prostě to trvá déle, než je teda seberou a někam odvezou, tak tam vidíte, jak oni tam jsou úplně, jako kdyby tam byli doma, jo. Tam prostě bylo vidět jeden, tamhle normálně vyšel z brány toho mola, jo. On ještě nebyl ani jako zkontrolovaný a nějak prostě zařazený. A on vyšel si prostě z brány normálně na ulici, šel tam za kontejnery, tam se vyčúral prostě,
jako by nic, pak se zase vrátil zpátky mezi ty lelkující na tom mola, čekal, na který krmník ho odvezou, jo, s těma ostatníma. Opravdu ta situace je nekontrolovatelná. Musím teda říct na obranu teda těch policistů a vojáků, který to teda nejvíce vlastně z první ruky mají, že ty teda jako jsou, na ně je to teda nadlidský nápor. S tím, jak už jsme řekli, tak tam vždycky většinou přijíždí potom někdo, kdo je nakažený, takže to odrovnává vlastně vůbec tu sílu, vlastně obranou sílu té Itálie, protože to posílá vlastně ty policisty nebo ty vojáky do karantény, že jo. Takže to je taky další aspekt vlastně tohoto dění. Ano, ale na druhou stranu policisté jsou neozbrojeni, bojí se de facto většího zhluku migrantů, protože tě neváhají a používají cokoliv, co mají při ruce, kameny, de facto středověk. Ale já jsem viděla, že je to několik dní v Miláně, byla demonstrace proti rouškám, proti opatřením, které zavedla vláda, a tam policie nemilosrdně teda se pustila do těch demonstrantů, Italů. Víš o tom něco, Moniko? Ano, vím o tom. Problém je v tom, že do těchto demonstrací se vždycky právě účelově zamíchají skupinky anarchistů, Black Bloc, velice násilnická skupina, která vlastně chodí všude možně jenom proto, aby mohla vytřískat vitríny, což se teda také stalo, a mlátit a hážou molotovy a papírové bomby, a potom samozřejmě jsou tam i zástupci teda sociálních center a další vymletý mozečky, že jo, samozřejmě, který jsou vlastně dokonce i, jak bych to řekla, dokonce i spolčeny i s mafií. V těchto případech si dokonce takto vyřizují účty s policisty, protože jim třeba někoho, nějakého mafiána dali do vězení, že jo, zatkli. Jo? Takže to, když se podíváte na ty odpolední akce, kdy velice slušně lidi dokonce s rouškama, dokonce i nějakým rozestupem a vlastně se s těma s cedulema, které drželi, ale oni to nebylo jako nechceme roušky, nechceme roušky. Tam se mluvilo o tom, že chtějí práci, že chtějí, aby dostali zaplaceno, když už je teda chtějí zavřít, tak a tím zajistí teda vůbec to živobytí. Tam byli vlastně lidé, kteří si vzali půjčku na to, aby udrželi svoji aktivitu otevřenou a připravili na nějaký ten režim, že jo, kontrolovaný teďkon v této době. A když už to všechno měli hotový, tak jim to zase teďkon zavřou v těch červených zónách úplně kompletně. Takže tam ty lidi mluvili o práci, o vůbec, a dokonce tam byli i zástupci vlastně krajských vlád, kde teda byly předneseny návrhy, jak řešit věci, a ne jenom prostě, nebyl tam žádný jenom výkřiky, nechceme roušky a tím to hasne, jo. Opravdu, jako já tohleto budu opakovat do Imrvére, a bohužel, speciálně ve větších městech, tam se právě do toho zamíchaly tyhle ty účelově extremisti. Samozřejmě ultras, že jo, extremisti a tak dále, který vyprovokovali policisty. Je fakt, že i oni sami už mají ten tlak tak velký, že samozřejmě tam může dojít i k selhání, osobnímu selhání třeba, a nechat se i vyprovokovat v několika
dá se říct, záběrech bylo vidět, že teda ten koordinátor vlastně těch speciálních složek musel dokonce teda i ty některé skupinky, pár lidí nebo pár policistů jakoby usměrňovat a tlačit dozadu, protože samozřejmě potom do toho tam byli vypatlaní studentíci a já se omlouvám slušným studentům, ale takový ty vypatlaní sluníčkoví, který sami provokovali policii, házeli po nich, řvali na ně neskutečné věty a strkali do nich a sami je prostě účelově vyprovokovali. Ano. Já si říkám zase, jako to snad nemůže být samo sebou, jo? Jako buď teda si něco vzali, nebo něco dostali, jako opravdu normální člověk, student, nestudent, by přece se takovýmhle způsobem nemohl chovat, jo. Takže opravdu já jsem z toho opravdu špatná, když vidím tu naši budoucnost. Ty lidi budou volit, ty budou prostě nějakým způsobem se podílet na naší zkáze, ano. Jestli budou teda všichni takhle přemýšlet a jako opravdu je to hrozně nebezpečný. V té Itálii musím říct, že ty policisté si často dokonce i v Neapoli, ve Friuli a jinde i sundavali helmy na to, aby ukázali těm lidem, že jsou s nima, když ty lidi samozřejmě stáli tam a poslouchali, že jo, co se říká na tom pódiu a slušně tam ukázali ty svoje situace, mluvili tam o svých situacích, koupili bar, vzali si půjčku, přijdou absolutně o všechno, celé rodiny přicházejí o existenční vůbec jako takový prostředky, takže jak říkám, bohužel, tak to se mají věci. Mm-hmm. To je dobře, Moniko, že jsi takhle to vysvětlila, protože vidět na Facebooku snímky z toho, jak policajti mlátí vlastně Italy, tak tě napadne to, že tady po nich nehází nikdo, nebrání se takovým způsobem, jako teda ty migranti, takže si dovolejí na bílý nebo na svoje spoluobčany, kdežto v tom opačném případě, když se jedná o migranty, tak to utíkají. Ale v Miláně zřejmě pochybili organizátoři a je potřeba asi ukočírovat celou tu organizaci takovým způsobem, aby se eliminovaly skupinky extremistů a těch sluníčkářů. Já vím, že se to dobře říká, ono je to těžké, ale asi ve spolupráci s policií by se tomu možná trochu dalo ne předejít, ale přece jenom omezit ten vliv tady těch hlupáčků, protože to nic jiného není než hlupáčci, tak aby nemohli narušovat tu poklidnou demonstraci, která pak nakonec vlastně se zvrhne do takového chaosu. Je to velmi těžké, vzpomínám si na minulý rok, 25. dubna 2019, kdy SPD mělo meeting na Václavském náměstí, vystupoval tam tehdy také Tomáš Ortel a vzpomínám si na ty průvody sluníčkářů, ale i dalších skupin, konkrétně třeba tam byli tam členové KSČM, kteří tam dělali bugr, kteří pískali při státní hymně a policie teda bránila tu demonstraci, SPD nezakročovala, ovšem myslím si, že také měla být ta jejich reakce výraznější vůči těm narušitelům, bylo to velmi nepříjemné a takže jenom jsem chtěla tím naznačit, že to není žádná legrace zorganizovat nějakou demonstraci a zvláště pak v současné době, kdy ta situace je zase ještě o něčem jiném, je to daleko složitější vzhledem k omezením. Je mi líto těch, kteří tam přišli upřímně říct ten svůj názor a hledali třeba
někoho, kdo bude mít dobré nápady a eventuálně východisko nabídne tady v té těžké době, ale jak sama si říkala, prostě tady ti hloupoučcí, sluníčkáři a další verbež to já bych chtěl jenom říct, že to byli z té komunistické strany KSČM, že to byli mladí komunisté. Ano. Což je teda o to zarážející, že lidé, kteří by měli mít vlastně to sociální cítění jako tak jako pro lidi, tak vlastně se zaprodávají těmhle těm sluníčkářům. A to je to smutnější. Martina, to byl politický boj o eurovolby a KSČM ano. se uchýlila k takovýmhle praktikám, aby měla větší zisk v eurovolbách, kde nakonec, myslím, na tom vůbec nevydělali, naopak prodělali a de facto do europarlamentu se dostala akorát paní Konečná, která ještě obhajovala to, jakým způsobem se ta mládež komunistická chovala na tom Václavském náměstí. Neudělali si dobrou vizitku. Takže to jsme úplně odbočili z Itálie, ale ono je to vlastně podobné. Ale ano, je to přesně, patří to k tomu. Já bych ještě teda dodala, že většinou, jako co byly tyhle ty, jak si viděla, ty kousky videí, protože tady je problém to, že jako záleží taky na tom, z jakýho úhlu se to natočí, ano. co se natočí, co se nenatočí, jo, takže kdo neviděl celek anebo nevěděl přímo, jako o co se jedná, tak samozřejmě se mu může zdát věc velice násilnická. Já sama, jak si slyšela před chvilkou, jsem řekla, že samozřejmě člověk může taky selhat, co se týče i nervů a všeho, i když by se samozřejmě v takový profesi to nemělo stávat, jo, ale jako zase byl tam koordinátor, který prostě 2-3 lidi jakoby zatlačil dozadu, protože vemte si to, že oni nemají zbraně, oni mají opravdu jenom ten štít a ten obušek a jsou puštěni vlastně, nebo jsou tam, vlastně tam byli přímo, protože tam byly právě, se vědělo, že tam jsou tyhle ty násilnické skupiny, tak oni tam byli právě proto, aby zatarasili vlastně průchod těmhletěm násilnickým skupinám, aby nešli dál, že jo. S tím, že potom povětšinou vlastně ty nejlepší demonstrace nebo manifestace nebo spíše jakoby, jak už jsem vysvětla, jako žádosti, že jo, se jednaly přes den, ono večer potom, když se vám vylejou na ulici lidi, tak potom tam už nemáš organizátora. Jo, nehledě na to, že potom třeba v některých městech organizovala třeba některé věci i třeba opravdu radikálnější strana, třeba Forza Nova, který mezi sebou mají lidi, kteří se rádi mlátějí, jo, a který mají opravdu ty názory hodně jako doprava, jo, až moc a ne vždy jako jednají právě v souladu s pravidly, takže potom samozřejmě tam ty bitky, na ně se navalejí ještě ty další, že jo, skupinky, které vlastně dělají největší binec a bugr, takže tam potom samozřejmě se musí počítat s tím, jako když někdo třeba ví, že se bude někde účastnit ultras, no tak je naprosto jednoznačné, že se něco stane, že jo, prostě to tak chodí, jo, ano. Takže toto jsou různé, jakoby různé typy vlastně manifestací, které já teda uznávám třeba některý, jako jsem řekla už, co jsem viděla několik třeba i v Padově, že jo, tam jste viděli prostě lidi tam stáli, nebyli namačkaný na sebe, neječeli tam, že jo, nějak jako prostě jeden přes druhýho, nemluvilo se tam o věcích, které jsou úplně mimo mísu, ale mluvilo se tam o práci, o té situaci, aby prostě ty lidi přežili, aby ty lidi vůbec nějakým způsobem mohli jakoby jít dopředu a aby se nedostávali do pastí třeba různých šejdířů, protože už nemají na jídlo nebo
nebo na splátky, tak aby si nešli půjčovat někam k mafiánům třeba, že jo, a tak dále, protože tohle to je doba, kde spousta lidí se uchýlí do pasti. Do těchto pastí, jo. Mm-hmm. Takže opravdu je to potřeba všechno promyslet a spíš podívat se na tu situaci ze všech možných úhlu pohledu. Hlavně je potřeba nejdřív hodně přemýšlet, pozastavit se klidu a pak se třeba vyjádřit. Jo? Mm-hmm. Tak oni ty provokatéři se nevyskytují jenom v Itálii. Ta situace s provokatéry u nás byla nedávno právě na Staroměstském náměstí. Velice těžko bude teďka se ta pravda, jak to tam skutečně bylo, kdo hodil první a tak dále, to asi se nedozvíme, a pokud policie to ví, tak to stejně neřekne, protože já si myslím, že tohle bylo takové cvičení na lidech, a zvláště když jsme věděli, že tam budou vlastně zástupci z řad fanoušků jak fotbalu, tak i teda hokeje, takzvaní ultras, že tam budou, a že už jenom ta přítomnost stačí k tomu, aby člověk si dokázal představit, k čemu všemu tam může dojít. A ani jsme nemuseli mít věšteckou kouli k tomu, abychom došli k tomuhle závěru. Nakonec to tak skončilo. A je mi líto, že někteří museli projít velmi nepříjemnými situacemi, kterými procházeli studenti v roce 1989, 17. listopadu. Ona, ta policie, má ty obušky pořád stejný a možná mají, ještě jsou víc vybavení, ale jako ty rány bolej stejně, a jako to cvičení tady probíhalo po těch 30 letech. Je to teda paradox. Na demonstrantech, který hlavně tam přišli, většina z nich naprosto teda v dobré vůli, a já ty lidi teda, byť vím, že ta doba je těžká, že je vyhrocená, tak já je neodsuzuji, že tam přišli a že tam demonstrovali, byť dle mého názoru ta demonstrace nebyla přínosná. Já si taky myslím, bohužel, že to můžou i ty organizátoři prostě v určitých věcech pochybili, a vůbec i ta celá prezentace vlastně těch organizátorů, těch demonstrací, to bylo velice pochybné, velice takové podivné, nezlobte se na mě, to říkám tady velmi. Ale já jsem to říkala jenom ve vztahu k tomu, že vlastně ti provokatéři jsou prostě, že jsou všude, jak v Itálii, tak i tady u nás. A já vím, že doba je vypjatá, ale vždycky si myslím, že lidé by měli být uvážliví a domýšlet konce svého jednání a mít nějakou zodpovědnost. Ano, přesně tak. To je velice důležité shrnutí vlastně toho tématu, které jsme zde nakousli, protože vždy se má jednat zodpovědně a se zdravým rozumem, a násilí nic neřeší. To určitě. A při vizi nějaké, kterou snad máme všichni společnou, a to je zlepšení té situace, tak si ještě říct, jestli prospějeme nebo neprospějeme. Vážení posluchači, my jsme v polovině pořadu a myslím, že bychom si teď mohli dát několik pěkných písniček na odlehčení. Martine, co jsi tam připravil? Já jsem tam připravil jako obvykle italské hity, takže máte se na co těšit. Dobře, tak já ti děkuji a těšíme se, a za 4 hodinky se uslyšíme. Moniko, takže si dáme teď sladkou Itálii. Tak na to se těším, na tuto pauzu. Dobře, za 4 hodiny se uslyšíme. Naslyšenou. Ano. Naschle. Ráda. Vážení přátelé, to byla naše přestávka, jak jste slyšeli podle hudby, jedná se o italské hity, tudíž je hostem Monika Piloni, a už bych nyní přivítal naši hlavní moderátorku Soňu Zikmundovou. Já ti děkuju, Martine, a zdravím vás, naši milí posluchači, v druhé polovině pořadu, jak Martin říkal, s Monikou Piloni. Tato část pořadu je interaktivní, Martin vám řekne telefonní číslo. Takže prosím vás, telefonní číslo je 731 908 213. Opakuji, 731
908 213 voláte totiž do studia Kladno. Takže prosím, nevolejte na studio Beta. Telefonní číslo je 731 908 213 a já už tady vítám našeho hosta Moniku. Moniko, slyšíme ano. se? Ano, jsem připojená, čekala ano. jsem pouze na předání slova. Dobře. Takže děkuji. Moniko, tak já se tě zeptám na začátku té druhé poloviny našeho pořadu, jestli, i když jsi slyšela ty písničky, určitě to evokovalo teplou, krásnou Itálii. A já jsem se tě chtěla zeptat, jestli ti tady není zima, když si vzpomeneš na to Itálii. Tak abych pravdu řekla, tak tyhle ty písničky ve mně evokovaly krásy Itálie, ale hlavně ještě to období, kdy všechno vypadalo normálně. Ano, ano. Ano, byla to krásná doba. Bylo to, a to přesně, a to na tom bylo to nejkrásnější. Mm-hmm. No, jako zima mi tady není, abych pravdu řekla, zatím ještě ne, ale jako mě bývá celkem jakoby zima tam, kde bydlím v Itálii, protože tam je velký vlhko. Takže to vlhko, to je horší než velká zima, ale suchá. Mm-hmm. To je pravda. I v létě vlastně ta vlhkost způsobuje, že ty teploty se hůř snášejí, jak když jsou takhle vysoké, tak i když jsou vlastně nízké, že? Přesně tak. Takže to je... V létě... No, povídej. V létě ti to vlastně zvýší ten pocit toho horka. Ano. A v zimě sníží, nebo zvýší pocit zimy takhle, možná bych to řekla. No tak je to stejně už takové nostalgické teď to vzpomínání, vzhledem k tomu, sice dneska bylo hezky, bylo sluníčko, ale vítr už fouká studenej a prostě ta zima tady je, máme listopad, za měsíc budou Vánoce, strašně všechno rychle utíká. Tento rok obzvláště, protože tento rok nám byl ukradený. Doslova a do písmene. My nikdo z nás, naši posluchači, všichni lidé tady, nemůžeme za situaci, která vznikla. Ta situace vznikla, protože společenství a systém, který tady je a který podporuje naše vláda, stojí za vznikem COVID-19, protože musíme si uvědomit, že COVID-19 je umělý konstrukt, který vyrobili lidi. Tam je docela zajímavé, a bylo to vysvětleno i doktorkou Soňou Pekovou, že právě pakliže je to patentováno, tak už to samo o sobě nám řekne, že se jedná o umělý konstrukt, protože přírodní viry se patentovat nedají. To znamená, že vždycky se jedná o umělý výtvor. A už ten SARS, který v tom je, tak to vlastně mluví o tom. To je ten ukazatel, jakmile tam SARS, je to uměli na zásah člověka a pak už buď to nezodpovědné, anebo úmyslné rozšíření s tím, že právě v roce, kdy probíhají prezidentské volby, se bude taková pandemie, která měla vzniknout a zřejmě ještě zhoršíme následky, co se týká obětí lidských, tak byla nastartovaná. Já jsem už někdy v lednu říkala, že vlastně je to taková ideální válka pro ty, kteří to způsobili všechno, protože se nedá dohledat, nedá se nikdy ten zločinec, se nedá dohledat ten, který to všechno rozpoutal, protože to ani nelze. A nehledě na to, že je to velmi šikovně zamaskované. Ale Moniko, když už jsme u té covidové situace, dneska v Itálii probíhá, a to je docela zajímavé, národní stávka taxikářů. Já jsem se dívala do denního tisku a tam bylo vidět, jak v ulicích stojí taxikáři a je tam napsáno, že někteří z nich
už jsou na tom tak špatně, že nemají ani na pohonné hmoty do svých dopravních prostředků. To je docela katastrofální situace. A nehledě na to, oni si na to nevydělají, protože lidé necestují, nebo minimálně cestují. Ano, to je pravda. Ano, to je pravda. Další odvětví určené k záhubě. Ano, dávám ti slovo. Promiň. Řeknu k tomu to, že prakticky, co se týče této manifestace, tak byl totální, kompletní vlastně účast naprosto všech. Jo? Takže to je opravdu obrovský úspěch, aby opravdu všichni, jo, se tam se účastnili. Bude to trvat do 10 do večera, to napsané. Ano. A opravdu ten problém tam je, protože on je na druhou stranu i problém právě co se týče autobusů a metra, že jsou tam lidi tak strašně nadspaní jak sardinky, jo, že opravdu to, když teda mluvíme o období covidu, opravdu teda na to, aby se lidi nenakazili, nebo tak to tomu určitě nepomůže. Takže tady třeba vidím fotografii právě s jedním taxikářem, který právě to píše. Autobus a metro jsou předspaný, taxi jsou, se nepoužívá nebo nemůže použít, že jo? Takže opravdu tady to je pravda. Jo, ale zase vidíš ten způsob toho protestu, jo? Ano. K věci, vyloženě k věci, jo? Takže to je důležitý, že ty různé kategorie vlastně těch různých profesí, který v těchto dnech vyšli do ulic nebo na náměstí spíš teda, jo, který tam prostě právě měli připomínky k té jejich profesi, k tomu, k těm jejich těžkostem, a ano, o tom se mluvilo. Ano. Tahle ta doba prostě vyžaduje tento způsob, když už. Mhm. Aby se dal takhle najevo právě ten jejich názor. My tady máme, Martine? My tady hovor nemáme, dneska nemůžeme vám volat zpátky, takže jestli nás chcete, to řeknu v legraci, oblažit svým názorem, tak prosím, musíte zavolat, a žádné prozvánění tady dnes nefunguje ani náhodou. Dobře, anebo můžete napsat SMSku, a to je to jednodušší. Já jsem, Moniko, tě přerušila, já se omlouvám, aby si, dávám ti slovo, abys mohla dokončit myšlenku. Ne, tak to je naprosto v pořádku, to je jako opravdu, když někdo zatelefonuje, tak to přerušíme a můžeme samozřejmě kdykoliv doříct a odpovíme, jakmile teda bude nějaký telefonát. To jasně. Samozřejmě k tomu patří, té interakční části. No, takže ty taxikáři opravdu jako to nemají jednoduchý, s tím, že vlastně už teda tím, že celou dobu minulých měsíců, že jo, kdy teda nebyli vůbec turisti, nebo kdy bylo opravdu polovička těch turistů, který by mohli normálně být, a A já myslím, že tady máme, slyšíme se. Rozhlednu telefon. Ano, máme tam telefon. Já jsem se zastavila právě. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Prosím, slumte si váš přijímač. Jasně, se to s tím hned. A to jste mi věděli, jestli vás slyšíme nebo ne. Ano, slyšíme vás, dobře. Zdravím paní nebo slečnu Moniku a všechny ve studiu tady Zdeněk z Brna. Ano, děkuji. Tak bych chtěl vědět samozřejmě, co je s panem Kapalem, ale to... Pan Kapal je nemocný, takže proto nevysílá, proto jsme tady my. Takže takové. Dobře. Ale jinak můžu vás ujistit, že Vladimirovi je lépe, a že já doufám, že příští týden, že bude v pořádku. Jo, měli jsme takovou indispozici oba dva, a on se svými průduškami je na tom trošku hůř, takže
Víte, má je podrážděné, takže z tohohle důvodu on by moc kašlal a není mu dobře, je prostě takový zesláblý, takže jsme to nakonec vyřešili tímhle způsobem, ale není to nic vážného, nebojte se, příští týden ho uslyšíte, jak můžete se spolehnout. Tak. Děkuji za zprávu, věříte mu, že ho zdravíme. Ano. A moje poznávací znamení je německý boxer. To je no, má to nějaký dotaz, máte dotaz na hosta a tady. A on už bude vědět, kdo volal. A teď k tomu tématu. Vy jste tam měli dvě témata. To jsou migranti a potom je tam COVID. Co se týká migrantů, tak protože jsem z Brna a tady blízko je prostě městečko Podivín a v tom Podivíně přistál kamion až z Turecka, představte si, až z Turecka, který musel jet zhruba přes pět států, ano, které jsou tedy v Schengenu, a až u Podivína nebo někde prostě se zjistilo na rentgenu, že je tam 48 jakýchsi tedy opálených lidí. To je ten, to je to jedno téma, který jsem chtěl tedy zmínit, aby můžete to tedy rozebrat potom dál, jaká je bezpečnost v Evropě. A další téma je COVID. A slyšel jsem, že paní Monika říkala, nebo byste také to nějak reflektovali, že v Itálii tedy stávkují nebo demonstrují taxikáři a všichni možní lidé. Ovšem musíme si uvědomit, že demonstrace proti viru, proti nemoci neúčinkují. To je prostě nemoc, o které nikdo nic neví. Jeden lékař říká A, druhý říká B a my sami jako prostě lidé, kteří nejsme doktoři, už vůbec to nemůžeme prostě komentovat, jedině můžeme plakat, tedy co s tím budeme dělat. A stát nemá tolik tiskáren, aby všem natiskla peníze a tím pádem ty peníze ztratí hodnotu, takže je to úplně nesmysl. Jo? A v historii bylo tolik všelijakých epidemií, morových ran a bohužel teď samozřejmě my ani nevíme, jestli je to tedy ten vír je nějaká umělá nemoc nebo skutečně je to z netopíru nebo z čeho, z kterého čerta. A takže spekulovat o tom, to bych se tomu úplně vyhnul. Spíš tedy, co máme dělat jako občané, kteří hotely, turismus, letecké společnosti, taxikáři, hudebníci, já jsem hudebník, ano, všichni stojí, jako jo, takže co máme dělat, co budeme dělat, no, ale tím, že budeme demonstrovat, tím ten vír nevyženeme ven. Zdravím vás všechny ve studiu, ano. Panu Kapalovi brzké uzdravení, věříte mu německý boxer, protože ano, mám to vyprávěl, posledně jsem mu vyprávěl vtipy různé ohledně tedy české televize, které nebudu opakovat, on vám je řekne a zdravím všechny, naschledanou. Ano, ano, vyřídíme. Naschledanou. Německý boxer, určitě. Děkujeme za zavolání. A ano, ten původ toho covidu, já jsem ho teďka před chvilkou vysvětlovala. Je COVID-19, SARS-CoV-2, COVID-19, jestli je to takhle přesně, teď úplně nevím, ale je patentovaný. Patentoval ho Bill Gates. Jak jsem již říkala, přírodní viry nelze patentovat. Vždycky ano. Je tam konstrukt. Je to naprosto logické. Je to pochopitelné, prostě to nelze v Americe patentovat a ten zločinec si to patentoval prostě a patentoval si tam ještě daleko toho víc, my ani nevíme, co všechno má patentované. Je to přístupné, pakliže to někdo chce si zjistit, tak je to dokonce přístupné na internetu, zjistitelné. Takže jenom k tomu původu.
Nevíme nikdo, co to udělá, ale Monika tady o tom mluvila, že je potřeba si zachovat mentální zdraví. To myslím, že je velmi důležité. A ta situace, která je mezi lidma, ten chaos a strach, který je neustále vyvolávaný, tím, že tady budou nějaké rakve na ulicích a podobně, lidi neblázněte. Já bych jenom k tomu chtěl říct jenom jednu věc. Samozřejmě, že jsou věci, které se nedají úplně odstranit. Vím, že třeba já nevím, v restauratérství tak je třeba teďka možnost vlastně objednání potravin s možností dovážky nebo takové. Je to možný případně takovýmhle způsobem nebo výdej potravinu těch jídel u okénka, to je taky možnost. Já neříkám, že to je řešení pro hudebníky, kteří samozřejmě ovšem se už o to starali další dobou, tak když mají nějaký YouTube kanál, umožnit nějaký YouTubeový přenos, kde tam je možnost zobrazení reklam a tak dále a tak dále. Samozřejmě není to řešení, které je jako stoprocentní, ale aspoň něco, co člověk může dělat. Jinak je to potom záležitost státu, jak je schopen pomoct svým občanům a ochoten. Ale jak vidíte, důležité je si nakupovat, já nevím, zbraně, že jo, různé ty transportéry, které dokonce ani nejsou, který nepotřebujeme, který dokonce se hned utopí, že jo, když přijdou do vody, nebo kupujeme staré vrtulníky a tak dále, no tak potom ten stát jako nemá peníze, když třeba musí živit různé neziskovky a tak dále. No, nehledě na to, že má vyčleněné i velké finanční prostředky na zřizování dalších nových detenčních táborů a na to, aby se ti, co tam budou vevnitř, aby se přizpůsobili a aby se začlenili do naší společnosti, když víme, že to začlenění teďka můžeme všichni pozorovat právě třeba ve Francii. Prostě když patříte k té správné skupině, tak máte výhody, máte prostě pozornost, máte finanční prostředky a když jste ti domorodci v obyčejní, no tak máte smůlu, že jo? Maximálně, že se zaprodáte do nějaké neziskovky politické. A já vím, že lidé jsou vystrašení, ale když ještě vemete v potaz, jaká je celoroční úmrtnost. Já už jsem mluvila o tom jednou, že od 1. roku 2019 do 6.9. téhož roku, tedy 2019, byla úmrtnost o 389 lidí vyšší, než byla za totéž období letošního roku, tedy od 1.1.2020 do 6.9.2020. Takže je to téměř o 400 lidí méně. Ten průměr zhruba měsíční úmrtnosti je kolem 300 lidí měsíčně v průměru, tak jak je to zprůměrováno za několik let zpátky. Takže právě proto já vím, všichni, co jsme se narodili, tak jednou zemřeme. Lidi, prosím vás, nešelte. Jako není, je to takhle úmyslně vygradované a jedná se opravdu o naše duševní zdraví. Uchovejme si ho. Ovšem to neznamená, že budeme chodit všude bez roušek a budeme říkat, že koronavirus není. To je taky další tak extrém. Tak počkej, teď tady máme Moniku a Monika má. No dobře. Moniko. Tak já se teda taky vyjádřím k tomu, co nám pán řekl, no samozřejmě ano, taky jsem zachytila tu zprávu, o které se zmínil, co se týče vlastně toho záchytu 48 migrantů v tureckém kamionu a tak jsem se zrovna mezi tím ještě podívala, jestli je tady nějaká úplně nejnovější zpráva. To, co jsem našla ze dneška, je to, že právě ještě není jasné, jako co teda s těma lidma vlastně je, nebo tak. Je tady napsané, že se tam tísnilo 47 mladých mužů a jedna žena. Šlo především teda o mladé lidi, ano, to jsem řekla. A celkem 31 z nich uvedlo, že pochází ze Sýrie a 17 z Turecka. Chtěli do Německa, případně Nizozemska, takže oni se ještě budou vybírat, že jo, jako takhle nelegálně. Nicméně
Kamion měl podle dokladů vést dlaždice, takže samozřejmě ty oba řidiči kamionu budou zřejmě teda pro převaděčství nějakým způsobem teda vyšetřování s tím, že tady bylo řečeno ještě, že zajištění cizinci budou buď v rámci readmise vráceni na Slovensko, odkud přijeli, pokud požádali o azyl v jiné evropské zemi, poputují podle dublinských dohod do těchto zemí. Jo, takže vidíte, že ono jako pod pokličkou, že jo, všechno se děje a děje tam jako pod pokličkou kypí spousta věcí. Nejsou hned vidět, ale jako jakmile prostě ta pára tu pokličku nadzvedne, tak se to prostě vyvalí ven. A jako uvědomíme si, že já jako podle záchytu různých zpráv, ještě, že jo, v průběhu období, když se teda o to někdo zajímá intenzivně, tak jako zjistíte, že jako přes tu Českou republiku se to celkem valí, jo. A teď nevíme, co zůstane tady, oni říkají, že chtějí dál, ale já jako, jak sem jezdím, jak tady nežiju celou vlastně celou dobu a jezdím a speciálně, když teda pendluju, jo, tak já jich tady vidím opravdu čím dál tím víc, jo, těch a migranta poznám migrant jako takovej, který přijede jako z těchto zemí, je poznat, jo, jak schování a ze všeho, než ty třeba, který jsou adoptovaný, jo, cizinci, anebo který třeba tady už žijou déle, jo, prostě tyhle ty jsou poznat, fakt, jako ty, co přijedou, takhle tímhle způsobem je poznáte prostě. Nebo možná to říkám já, protože když já to mám vlastně pod oknem, že jo, tak, ano, tak máš už na ně mám radar, no. Zkušenosti. Jasně. Potom by jsem ještě chtěla říct, co se týče těch demonstrací, jako právě na rozdíl třeba od tady v Česku, tak tady jako v té Itálii jakoby nedemonstrujou lidi jakoby, nebo nemanifestujou proti prostě rouškám, jak jsem už předtím říkala. Oni tam manifestují vlastně a dávají i návrhy, jak řešit vůbec tu situaci, aby teda, když neumřou na covid, aby neumřeli hlady, jo. Takže a vemte si, že jsou všichni v rouškách. Ano. A jsou tady prostě normálně v těch rozestupech dokonce, jo. Mhm. Takže tam opravdu jsou jenom návrhy, protože ta vláda je opravdu tak strašně chaotická a neschopná, že nezajistí ani ty minimální potřeby těm lidem. Já, co tady mám známý, tak jako, který jsou třeba doma, tak jako mi dostávají od státu určitou částku přes ty zaměstnance. Ale v té Itálii jsou lidi, kteří nedostávají vůbec nic, jo. Takže tam ta situace samozřejmě ještě jiná. Určitě. Má každá země své specifika. Ano. Ty máš tady o tom přehled. My nevíme, my vycházíme ze situace, která je tady. Konec konců teda během toho jara, tak jak jsme všichni zažili, tak co myslím si, že ať je to jak chce, tak ta vláda se zachovala poměrně dobře a pomohla jak osobám samostatně výdělečným činným, anebo i podnikatelům, kteří mají zaměstnance, takže přece jenom tady byla vstřícnost a i teď na podzim také ta snaha je nenechat úplně lidi ve štychu. A co se týká roušek, tak je pravdou, že v Itálii je daleko větší zodpovědnost a ukázněnost v tomhle směru, že ti lidé prostě ty roušky nosí. U nás jsou takový větší rebelové, je jich mnohem víc, tak co se týká hygieny, tak i v Itálii byla ta hygiena vždycky ještě větší v obchodech, v supermarketech, než je tady u nás. Tam skutečně jako nemůžete si rohlík vzít bez rukavice. Lidé jsou tam
po této stránce bych řekla také více zodpovědní. Tak, jestli můžu ještě tady k tomu koronaviru. Tady vznikla nějaká tabulka pro případné rozvolňování. Nástřel tabulky česko-červená zákaz návštěv a povinná práce z domova. To znamená, že podle nějakého vzoru vlastně budou části nějaké regiony nebo části, kde vlastně bude míra těch nakažených, s tím, že vlastně level 5 bude vlastně zákaz návštěv, povinnost práce z domova a tak dále. Takže už se to tady také zavádí. S tím, že teda tam, kde se to bude uvolňovat, tak se to zase potom bude snižovat a tak dále. Já to říkám takhle velice zjednodušeně, nahuštěně, aby jsme tady nečetli nějaký prostě dlouhý článek, takže tohle to už se taky u nás pomalu zavádí, to, co třeba je různě ve světě, a lidé to nesou nelibě. Já bych řekl takhle, ono je tu spousta rebelů, kterým vadí roušky, ale když nebyl koronavirus, tak všichni byli víceméně v pohodě a brali ten systém celkem v klidu, volili si tu ODSku, topku a tak dále. A teďka, když je tady koronavirus, tak se najednou všichni probudili a řekli, on ten stát nám tady teďka něco zakazuje a on nám tady na něco nařizuje. Mně třeba vadí vlastně to povinné testování těch klientů v domových důchodců, kdy vlastně oni musí být nejenom testováni, ale musí být testováni každých 5 dnů, s tím, že samozřejmě nadále platí zákaz návštěv všeho možného, takže prostě ti seniori už neviděli své blízké prostě řadu měsíců a novináři se diví, že jsou smutní. Mě by zajímalo, jak stát například nějak zpestří tuhletu dobu vlastně koronavirovou pro ty dědečky a babičky v těch domovech důchodců. Ale to nikdo neřeší. Ono je to také, Martine, postavené na tom, že lidé nemají důvěru k ničemu, no. Protože jsou každý den vystaveni lžím v mainstreamu, těžko se orientují, je to jedno s druhým. A co se týká těch imigrantů, těch uprchlíků, které teda načapali, tak je to jasné, že se sem dostávají migranti přes hranice. My nemáme, nebo máme o tom minimální povědomí, protože ty informace na veřejnost ani neprosáknou, ale bylo docela zajímavé, když Německo zjišťovalo, jak je hranice propustná od nás směrem do Německa, tak tam bylo nějaké číslo kolem 3000 migrantů, kteří se od nás snažili dostat do Německa, což je teda číslo, naši nejsou schopní vůbec tady to uhlídat, anebo nechtějí to uhlídat. Takže ty čísla, jak se pohybují migranti po Evropě, jsou určitě obrovská a nikdo nemá přesný přehled, jak se vlastně tito lidé přelévají z jednoho státu do druhého. Tak, já mám tady nějakou SMSku, já se teda omlouvám, přečtu. Zdravím, prosím, upřesní, jaké má možnosti současný prezident Donald Trump se bránit způsobem proti případnému vlastně, já nevím, když by byl poškozen těmi hlasy, že jo, neplatnými, tak tady asi možnost se bránit soudy, že jo? Ano, určitě obrátit se na soudy a on také již v tom podnikl hned nějaké kroky. To nakonec uslyšíte i ve zprávách, které budou následovat tady po tom pořadu. Je tam několik zpráv o tom, co ten Donald Trump, co podniká, ale určitě je to naprosto nestandardní, jak probíhají volby ve Spojených státech. Takováhle situace tam nikdy nebyla. A jak už jsem říkala, Donald Trump strašně vadí a globalisti si naplánovali, že musí zvítězit. Ještě tady Biden. Dotaz spíš pro Moniku. Ohledně těch ilegálních migrantů je možné napadnout i právní formu jednání EU, Evropské komise, tak s tím, že jdou proti tomu, co bylo v nástupu České republiky do EU slibováno, tedy jak se změnily podmínky a tak dále. Co vy na to? Moniko?
No, tak to je těžko, těžko říct, co, co vlastně, jak by, jakým způsobem by se to mohlo napadnout, protože vlastně ta Evropská komise je vlastně taková ta špička, odkud to všechno jakoby proudí ty různý příkazy a zákazy taky, že jo, když třeba řekl Salvini tenkrát, že prostě nikoho nepřijme a že vůbec jako nikdo, no tak odtamtud naopak místo, aby teda bylo pochopení a pomoc, tak naopak odtamtud plynuly takový ty nařízení, jako že se to teda z hlediska lidských práv nemůže dovolit prostě tam věznit lidi na těch lodích a tak dále, a pak z toho teda přišli ještě dokonce na to tyhle ty různý soudy. Myslím si, že zrovna v tomhletom ze strany teda Evropské unie, když to tak shrnu, nejde absolutně žádná pomoc a myslím si, že naděje byla jedině teda za toho Salviniho, který se vzepřel tomu systému. Mm-hmm. Ano, Evropská komise je nevolený orgán, je to de facto, není to nic demokratického, je to nedemokratická instituce, kde vznikají skutečně ty nejšílenější nápady a hlavně tenhle orgán se snaží jít na ruku velkým korporacím, vůbec ne národům. Národy mají být potlačeny, mají být zlikvidovány. Ta vize, jak je Evropská unie postavená, je skutečně na základech nacistického Německa. Několikrát v mnoha pořadech se tady na Svobodném rádiu o tom mluvilo. Tady ještě paní říká, že koronavirus samozřejmě nebezpečný, nicméně, že to je umělý a že ty vlastně zásahy do těch ekonomik zemí, které jsou vlastně způsobeny těma lockdownama a omezeníma, že jsou mnohem horší než ta nemoc. A ještě tam zmiňovala, proč mají prostě nepřizpůsobivý důchody a tak dále. Když tak, kdybyste to nějak, já se k tomu taky vyjádřím potom. No, co se týká těch důchodů a vůbec příspěvků pro nepřizpůsobivé, tak my plně stojíme za Tomiem Okamurou, který a SPD, tato strana jako jediná se snaží zjednat nápravu a víc vstříc a hlavně mít na zřeteli hlavně rodiny s dětmi a řádně pracující občany tady toho státu. A to je taky důvod, jeden z důvodů, proč my podporujeme SPD jako jedinou vlasteneckou pro národní stranu se zdravým rozumem. Nevidím tady v tom spektru nikoho, co se týká v parlamentu, tak skutečně tam není nikdo jiný. A co se týká stran, které jsou malé, mají mnohé docela dobré a podobné a velice podobné nebo téměř úplně stejné programy, jako má SPD, a měli by si uvědomit svoji zodpovědnost v dalších volbách a mělo by lidem jít hlavně o to, aby ten náš cíl, aby se došlo ke změně, aby se ty poměry tady zlepšily vůči lidem, protože SPD bojuje za lidi, tak aby si uvědomili, že je potřeba táhnout za jeden pro vás a podpořili bezpodmínečně SPD, nechtěli na tom trhnout něco, stejně na tom si nepomůžou, protože nemají šanci, nikdo neumí to, co bohužel teda není tady taková osobnost, a díky za to mi a Okamuru. Tak, máme tady další telefon, abych ho zvednul, teda slyšíme se, Svobodné rádio. Slyšíme se u telefonu Leoš Budský, velice zdravím členičku Žitmondovou, tedy taky Martine. A děkujeme. Hezký večer. Taky hoši. Zdravíme. Hezké uzdravení. Pokudně zdravím Moničku Pilony, takže Moni, ahoj. Svobodného rádia. Posloucháme se vyprávění, je to skvělý pořád. A chci vám poděkovat. Dotaz nemám samozřejmě a chci s vámi na podstatě víkend, pochopitelně celý zbytek večera. Jasně, výborně, výborně. Děkujeme moc vám taky. Děkujeme. Je to trošku horší signál, ale budíš. Leošku, děkujeme mnohokrát a my se potom domluvíme, tak jak jsme měli nějaký taky nápady, tak to potom dopracujeme společně. Jinak děkujeme za zavolání a taky přejeme všechno nejlepší a ať se daří a všechno funguje.
Tak jo. Dobře. Dobře, děkujeme. Tak, já bych ještě se vrátil k té posluchačce. Ono samozřejmě k těm, my děkujeme za ten hovor. Oni samozřejmě, politici se bojí těch, teď to řeknu, cikánu a tak dále, že oni vlastně by je potom neudrželi, proto si je vlastně takhle uplácí dávkami. A jednak je tu různá lobby těch neziskovek, která prostě prosazuje ty dávky a tak dále. Teď je to celosvětová záležitost. A naopak lidé, kteří třeba se vymezují proti tomuhle a mají třeba nějaké zdravotní problémy, tak jsou ještě ostrakizováni. Zda teda oni pobírají něco prostě oprávněně, když ty chudáci Romové jsou takzvaně potřební no, a tak dále. Ano, no. Rozhodně jsou daleko víc protěžovaní než matky samoživitelky, které vychovávají občany, kteří budou řádnými daňovými poplatníky. Takže tohle by se mělo brát v potaz, ale když se podíváte na zprávy různých institucí o tom, jaký je stav tady, co se týká rasismu, tak vždycky se poukazuje na to, jak jsou tady Romové diskriminováni. A je to až neuvěřitelné, co si vůbec dovolí vůči tomu, jakým způsobem tady tato protěžovaná skupina lidí, tato minorita, jak vlastně je neustále ochraňovaná na rozdíl od českých občanů, teda jsem chtěla říct lidí, kteří řádně pracují. A nebo třeba mají nějaké zdravotní problémy skutečně. Samozřejmě. Ta skupina je prostě jasně. Jako širší, ale jenom abych to tak zjednodušila. Moniko, jak je to u vás? Máte tam taky takovéhle problémy, co v Itálii? Ano, máme tam taky takové problémy, různého rázu, protože se tam u nás objevují různé skupiny z různých okolních jakoby oblastí, mají různá jména, některý kočují, některý tam dělají, vlastně zakládají tábory, kde teda potom zlikvidují, dá se říct, i tu přírodu a všechno okolo. Pálí tam gumu, aby se dostali na tu měť z drátů, takže tam opravdu, jestliže tam jsou nějaké sídliště nebo domy okolo, tak to je úplně neskutečný. Tam se lidi dusí, takže tam jsou různý typy problémů samozřejmě, tak jako tady. A oni samozřejmě jsou ti, kteří teda by měli podle nich a jejich vlastně dá se říct, já nevím, neziskovek. Ano. Že jo? Oni jsou ti ublížení a mají na všechno právo a na všechno nárok. Já říkám, že mají právo i na práci pracovat, kdyby chtěli nějakým způsobem, že jo, když žijou v těch komunitách, tak to tak by dokázali, když jsou třeba i něco pěstovat nebo tak, že teď se prodávají za málo peněz na těch vylidněných místech domy a pole. Ano. Takže a oni místo toho si kupují bavoráky a Mercedesy a na černo si staví vily, že jo. Takže to už je potom těžký, no. To rozhodně, ale já jsem se, víš, chtěla zeptat, jestli také se u vás ozývají ty lidskoprávní organizace, že tito lidé, o kterých jsme se bavili teď, že jsou u vás diskriminováni. Tady vždycky každý rok prostě se objeví a objeví se i takový tací dobráci. Si vzpomínám na pana Dinsbíra mladšího, který taky stál v čele neziskovky, která bohužel teda dopadla jak Sedláci u Chlumce, co se týká jejího účetnictví. Takže také se právě zastával neustále vlastně těchto nepřizpůsobivých. Ano, přesně o tom to je. Ty různý zastánci, jak jsi řekla, přesně neziskovky, tak jak jsem říkala i já, a různý ty třeba i právníci, který, že jo, se snaží nějakým způsobem se i zmedializovat,
že teda jako patří těmhle těm zastáncům, tak oni opravdu, jak už jsem řekla, je vyzdvihují, jako že oni jsou ty jediní, který mají prostě jenom práva a nároky, ale jako povinnosti o těch nemluví nikdo. Povinnosti mají jenom daňoví poplatníci a lidi, kteří chodí pracovat, kdežto oni mají jenom prostě nároky a práva. Ano. Já si vzpomínám na návštěvu senátora Doubravy, který vzal do určitých lokalit tehdy Andreje Babiše, aby se podíval, jestli myslím, to byl Chánov, nebo ještě někde byli, takže to je něco otřesného. A přesto každý rok přijde od Amnesty International zpráva o tom nelidském zacházení právě s tímto etnikem. Je to schválně a je to úmysl. Prostě a politici se vždycky z toho celý podělají a místo, aby se tomu řádně postavili, této pomluvě, která každoročně k nám chodí a prostě ještě a bojí se cokoliv udělat. Teda. Je zajímavé, že si hlavně stěžují z USA, no tak měli by si tam zamést doma, ať si teda můžeme myslet o hnutí Black Lives Matter, co chceme, ale prostě myslím si, že oni zrovna mají ty rasové problémy, takže by si měli spíš starat o to, co se děje v USA, než to, co se děje u nás v České republice. Tak jsou to problémy, které jsou úplně stejné, jak v Itálii, takže i u nás a je to všechno řízeno směrem k tomu, aby byli ještě více zotročeni vlastně původní obyvatelé, Italové, Češi ano. I další národy. Vážení milí posluchači, my jsme se dopracovali do konce našeho pořadu s Monikou Piloni, a tak jako každý týden ale jsme dnes spolu probrali. Ale Moniku, máme ještě chvilku času, tak můžeš to ještě říct nějaké poselství určitě lidem, protože to je, oni to mají rádi, takže proč to nevyužít, že jo? Dneska máme trošku víc času, takže můžeš. No, co se týče poselství, tak to já se furt opakuju, protože já opravdu tvrdím, že teď je ta doba, kdyby na sebe lidi neměli být zlí, měli by opravdu spolu komunikovat v klidu, komunikovat, protože si myslím, že všichni to tak nějak myslí stejně nakonec, když by si sedli k tomu stolu a v klidu si o tom popovídali, a našli společnou řeč, protože nakonec žijeme vlastně v těch problémech, které nastaly ne naší vinou, jak správně řekla Soňa, všichni a samozřejmě každý tím trpí. Určitě. A já myslím, že to je možná na tom našem pořadě vůbec to nejdůležitější, protože dojdeme k tomu, že my je nám souzeno, abychom tady společně žili, tady v té zemi. Měli jsme to štěstí být vyvoleni a jsou tady velké tlaky, abychom nebyli šťastní. Jsou tady tlaky, že my vadíme na téhle zemi šílencům. O to víc bychom měli držet dohromady, měli bychom si o problémech povídat a měli bychom cítit tu sounáležitost, která je velice potřebná. A také je řešit ty problémy, což my se snažíme. A nehnout je před sebou, tak jak to dělá italská vláda, která nic neřeší a jednou to spadne. Takže, no Moniko, ty chceš říct k tomu něco? Já úplně si vyčetla zase myšlenky, jak se řekla, nehrne to před sebou, tak jsem si v duchu říkala, jako ta italská vláda, teď jsem slyšela to echo z tvých úst. Je to tak. Jsme tady jenom jednou na tom světě, tak přece se nebudeme neustále hádat, dohadovat a nebudeme nešťastní. Ne, my musíme vždycky nacházet nějaká řešení společná, diskuzí a to je velice důležité. A také, tak jak to říkal Masaryk, demokracii máme, ještě ti demokraté, buďme demokraty, byť té demokracie tady moc není, ale zkoušejme to, protože myslím, že ten životní styl za to stojí. Bude nám lépe.
Takže ode mě je to už všechno. Martine, jestli ty ještě chceš něco říci? Já si myslím, že... Že Monika už to řekla. Ne, Monika to řekla dobře, tak jako je potřeba hledat reálné řešení, snažit se o ně a ne si básnit o tom, že třeba budeme mít všechno zadarmo a já nevím, jak budeme všichni všechno mít. Jo, a kdyby jsme to takzvaně chtěli, jak by Martine, to bylo krásné. Moc ten komunismus nepřivolává. Já jenom z tohohle mám velké obavy. No, to není komunismus. Co na nás chystají. A to jsou ty různé takové ty dobře. Utopie. No, dobře. No, právě. Takže, vážení moji posluchači, od nás ze studia Kladno je to dnes všechno. My děkujeme Monice, že s námi tady strávně popovídali. Já se těším, jak se popovídáme zase za týden. Uvidíme všechno, jak se bude vyvíjet. Monika by tady ještě měla příští týden být. Moniko, je to tak? A myslím, že ano. A uvědomíme si, že má syna v Itálii, také by se s ním ráda viděla. A ta situace, která je teďka, je taková komplikující právě se vrátit zpátky a žít normálně, cestovat normálně, tak jak jsme byli vždycky zvyklí, tak je to všechno složitější. Takže Moniko, držíme palce, ať všechno ti dopadne dobře a za týden bychom si to zopakovali, co říkáš. Velice ráda. Dobře. Se těším. My se také těšíme. Vážení posluchači, od nás je to všechno. Mějte se fajn a přeji vám příjemný poslech dalších pořadů. A za týden, možná i dříve, naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.